Čau, tady Olda, Berkovi na kolech a vítám vás u dalšího dílu často kladených dotazů, tentokrát čtvrtýho. Čtvrtý díl se bude týkat bezpečnosti. To jsou dotazy, které se nám tu poměrně často opakují, ať už jde o helmy, ať už jde o viditelnost a o další věci, které s tím souvisí. Takže tentokrát bych vám rád představil jednotlivé bezpečnostní prvky, který používáme pro to, abychom byli vidět a abychom se snažili vyvarovat nějakému potenciálnímu neštěstí. Kapitola číslo 1 jsou helmy. Ptáte se nás často, jestli sebou máme helmy, jestli je nosíme, vozíme a tak dále, jak to funguje. Takže tady vidíte, že všichni čtyři sebou helmy rozhodně máme. Tady ty dvě jsou dětský. Tady ty dvě jsou moje a Verči a děti mají super kousky od firmy Mad Helmets, kterou můžete koupit na e-shopu Zuki. A Olík tam má montáž i pro GoPro, aby jsme byli schopni natočit něco z jeho pohledu, takže vidíte Olík, že má poměrně robustní už dospěláckou helmu, Vojtík má ještě dětský strašidílko, každopádně děti jezdí v helmách 100% času. Tam se snažíme tomu riziku předcházet, prostě jsou to děti a ten problém tam může nastat snadno. Tady jsou naše kousky s Verčou, máme poměrně starší už, většinu času strávili zavěšený na boku kol a nejezdíme v nich 100% času, ale kdykoliv kdy vyhodnotíme, že to riziko je vyšší. Tak. Další důležitá kapitola je viditelnost. Kdykoliv za snížený viditelnosti oblíkáme reflexní prvky. To znamená v první řadě tady ty větrovky, tahle je moje, tahle je Verči. Můžete koupit na e-shopu Zuki, výrobce česká firma Senzor, od který máme spoustu dalších věcí. Olík má klasickou reflexní vestu v dětské úpravě, plus máme ještě tenhle ten panel v reflexní barvě, který připínáme dozadu na brašny. Důležitá věc, i tady ty ortlí brašny mají ze předu i ze zadu reflexní prvky a ty jsou v noci nebo respektive za snížení viditelnosti vidět opravdu dobře. To znamená, když máme ty kola ověšený brašnama, zasvítí se na nás, tak tady to celkem spolehlivě odráží světlo a zvyšuje tu viditelnost na silnici. Další neméně důležitá věc je zrcátko, abyste věděli, co se za váma děje. Takže vidíme se. Mám tady jedno umístěný, kterým si hlídám Olíka, když ho táhnu. Verča má to samý na řidítkách, je to z e-shopu Kilometry.cz. Je to dražší sranda, ale zvykli jsme si na to a těžko už bych fungoval bez něj. Opravdu už jsem si odvykl se otáčet a neustále máte přehled. Další kapitola jsou světla, takže my máme s Verčou už několik let tyhle český Fénixe, s kterými jsme spokojení. Má to tam několik režimů svícení, včetně tady toho stroba, takže ty dáváme dopředu na kola. Olík má tenhle ten topík, tam nesvítí tolik, ale je to celkem rozumný poměr cena výkon a máme několik tady těch z AliExpressu za pár centů blikače, který máme umístěný po kolech. Takže to bylo na téma bezpečnost, jakým způsobem se snažíme předcházet těm krizovým situacím a jakým způsobem si zajišťujeme bezpečnost nás během toho provozu a předcházet potenciálním nehodám a úrazům. Takže těším se u dalšího dílu. Ahoj.